Clash Royale. Čus lidi, vítejte u našeho videa, dneska si zahrajeme tu Magic Archer Challenge, na kterou jsem strašně moc natěšený. Jak už víte, je tam nová karta Magic Archer a zároveň je to Draft Challenge a Draft Challenge mě strašně moc baví, i když mi tak moc nejde. Jak se sami můžete podívat, dal jsem dvakrát 9 winů a prostě přes těch 9 winů se nemůžu za boha dostat. Takže dneska to zkusíme video po třetí a uvidíme, jak nám to půjde. Nevím, jestli to dohrajeme úplně do konce, jestli na to budu mít čas, ale určitě si dáme takových 5 výher. Doufejme. Tak jo, musím to muset koupit znova. A vrhneme se do první bitvy. A snad nám to bude dobře. Magic Archer je úžasná karta a counteruje i Fireball, proto si ho vezmem. Pak tu máme Real Gianta nebo Graveyard. Vezmem si Real Gianta. Prostě proto, že byste si měli brát nějakou win kondici, neboli sestavit si z těch karet, co dostanete nějaký deck. Archerky se budou hodit na counter Graveyardu a Spear Goblini asi taky, takže si je vememe. Tak jo, uvidíme, co nám dal náš oponent. Dal nám Inferno Draka, dal nám Ice Wizarda. A to by mohlo být docela dobře. Máme tady Archerky proti princesce. Ice Girl má asi předně nestihnu hodit. Máme přesně teďka ten Fireball proti tomu Magic Archerovi. A je to samozřejmě úžasná karta. Zjistil jsem, že má dokonce větší range než princeska, pokud před ním stojí nějaký trup a on prostě střílí na tu taverku, nebo na toho trupa, tak on na ta střela došáhne, doletí až na tu taverku a dá prostě damage. Úžasný, neuvěřitelný a je to hrozně zajímavá karta. Hrozně se mi líbí. A ta Flying Machine teďka mě tady hodně štve, takže sem dáme Electro Wizarda proti ní. Real Giant dá nějaký ty hity, dala si 3. A vedeme o 300 damage. Zatím docela dobrý start do hry. A rozdělíme si asi znova archerky. A uvidíme, co bude náš opponent dělat. Musíme si dávat pozor na ten graveyard, takže si vlastně archerky radši nechám. No bylo taky, ne? Dáme sem Ice Golema a tady ten push sem zdravě jak vyjde. Asi moc dobře, ne? Má toho Magic Archera, takže pro něj tady máme ten Fireball, když tak. Nebo možná pro mušketu. Ne, tak to by se nevyplatilo. Necháme to bejt. Ice Wizard dá nějaký menší damage. A teďka jsme procyclovali k Royal Giantovi, takže ho tam asi mrsknem. Hop. Má tu Flying Machine, takže proti ní máme ještě tak Electro Wizarda. Nebo Spear Gobliny. Nebo taky oboje. Archerka si se teďka zabije naše Spear Gobliny, což bylo docela nešťastný pro nás, ale pořád v pohodě. Flying Machine dá menší damage, tady dáme Archerky proti princesce. A zatím super, měli bychom to s přehledem vyhrát. Prohraní hra je vždycky nejlehčí. I když zrovna nedostal jsem nějaký extra dobrý karty na výběr, takže teďka zrovna je to taková pomalá bitva. Ale myslím si, že určitě to vyhrajeme. Já jsem Electro Wizarda proti tomu Magic Archerovi. Fireball by na nic nedošáhl, takže to nechám bejt. Electro Wizard zabíjí skoro všechno. My si dáme Ice Golema, Archerky, musím být rychlý. Dostal se asi vyplatí Fireball Note. Já jsem trošičku pomalejší s reakcema na tom počítači. Pokud byste nevěděli, že to hrajeme na počítači. Ale jsme dva Firebally od výhry. No, měli bychom být, doufám, že to tolik ubírá po tom nerfu těch spellů. Já si nikdy nejsem teďka jistý. A dáme sem Royal Gianta a až dáme ten Fireball, tak bychom to měli vyhrát. Podíváme se, kolik dává damage. 201. Hodíme to tam. Snad to bude stačit. Royal Giant, stačí nám jeden hit a super, vyhráli jsme to. Pomalá první bitva, ale s přehledem jsme to vyhráli. Vybral jsem si správné karty. A Real Giant nám to prostě pomohl vyhrát. Musel jsem se dost snažit, ale 3 viny jsou naše a půjdeme dál, uvidíme, jak daleko to dohrajeme. Třeba se nám doopravdy podaří dát těch 12 vinů, i když docela pochybuju. Tak jo, teďka si musíme vybrat teku, to je jasný, protože je určitě counter na Gianta. Teď si vezmu muškety, ale bude mít docela drahý deck, takže budeme si muset dávat pozor. Teď si musím vzít zase znova tu dražší kartu, aby neměl counter na naše muškety. A to bude hodně zajímavý. Já jsem si Ice Spirita. Tentokrát jedinou tu levnější kartu.
a uvidíme, jak to vyjde. Snad nám nenacpal moc drahej karet. Dal nám Inferno Draka, ten se nám samozřejmě bude hodit proti jeho Giantovi a navíc ho nemá proti naší PC. Takže to bude úžasný a vypadá to docela dobře. Zapnul naše muškety, což mu podle mě moc nepomůže. Princeska sice dá nějaký damage. A dáme si teďka Ice Spirita před tu mušketu. Pokud to bude ignorovat, tak dostane velký damage. Samozřejmě si to nemohl dovolit, takže to neignoroval, ale i tak. Dali jsme nějaký damage na té právě tavarce. Asi tak muškety tam dvakrát hitla, myslím. A teďka tady máme menší push s tou pekou. Dáme za ní archerky, nebo za ní archerky. A uvidíme, jak to projde. Má graveyard. A ten uvidíme, jestli bude stačit. Vypadá to, že jo. Takže well played od něho. A tady budu se dát bowlera. Princesku jsem nečekal. Jinak bych tam toho bowlera dal dřív. A je to zatím docela vyrovnaný. Nevím, jestli to mám dávat toho minera. Zkusíme ho tam dát. Jestli dáme nějaký menší damage. Bowler to bude tankovat a miner. Jo, zdá se, že se to vyplatilo. Teďka máme Inferno Draka proti jeho Giantovi. Neměl nám ho dávat, to byla jeho chyba. I když má ten zap, takže já sem hodím Ice Spirita. No, tak se nakonec nerozhodl to zapnout. Jeho chyba. Nebo možná jeho plus. Inferno Drak zabije pomaličku ty Spear Gobliny a potom umře sám. Možná, že dáš nějaký menší damage, uvidíme. Dal dalších 200 damage, proč ne? Se nechám líbit a máme znova tři muškety. Znova je splitné, má Wizarda. To bych teďka potřeboval fireballnout, jenomže na to nemám elixír. Takže asi bude mít smůlu. Ať by to chtělo nějaký tank pro ty muškety. Já na nic bohužel nemám elixír. Zase si ním ty muškety poradějí sami. A teďka máme fireball navíc proti tomu Magic Archerovi, super. Zabili jsme ho, máme proti Mega Knightovi peku. Peku proti Mega Knightovi. Já už zase nevím, co říkám, každopádně daří se nám teďka docela dobře. Tenhle ten push, nebo jeho push se přes naší obranu prostě nedostane. A vypadá to prostě hodně dobře. Graveyard mu taky nepomůže, protože máme bowlera. Miner buší do jeho věže. Peka sice umřela, ale to vůbec nevadí. Bude mít teďka fireball proti jeho Wizardovi. Umři. Super. Možná jsme mohli strefit i tu archerku, ale nevadí. Teda tu princesku. A super, má tam, máme to na dva firebally. Nebo na tři firebally, teď už úplně nevím. Každopádně máme i minera. A teďka tady splitneme znova muškety. Možná nebylo úplně chytrý, musíme se dát minera na obranu. Oh, a teďka tohle to bude těsný. Budu to muset asi fireballnout. Jednu archerku jsem misnul. Já si přátpletu slovo archerka a princeska. V tomhle tom videu. Ale nevadí, dáme sem bowlera, musíme teďka zabít jeho archerku. A znova jsem si to splet, to není možný. Nevadí, tohle by mělo být v pohodě. A musíme ho nějak teďka odrovnat. Tři muškety. Byl teďka dost agresivní, takže si vyplejtval hodně elixíru. Dáme sem minera před taverku, snad neúhodné jeho pozici. Dobrý, a pokud sem dáme i fireball, tak by to mohlo už konečně být. Super. Tak jo, zase napínavá hra. Měli jsme samozřejmě převahu, protože jsme měli peku proti jeho Giantovi, dal nám i navíc Inferno Draka, takže to bylo docela easy. Ale samozřejmě musel jsem se snažit, nebylo to úplně nejlehčí a jdeme do další bitvy. Princesku vůbec nemám rád, takže si vezmeme archerky. Tady z toho, to je docela těžký výběr, vezmem si Lightning, podle mě asi lepší karta. A teď to je otázka, vezmem si Gianta. To bude asi lepší kombo s těma archerkama a teď si vezmeme ještě Spear Gobliny. Vezmem si Spear Gobliny, podle mě asi budou využitelnější. Když je dáme za toho Gianta, tak my mohli udělat velký damage. Dal nám Royal Gianta, tím pádem bude mít nějaký tank. Nebo možná aspoň Hoga. Uvidíme, co bude hrát. Má Giant Skeletona. Dobře. Tak sem dáme asi Royal Gianta. Měl jsem si vzít tu raketu, protože má toho Executionera, ale s tím se nedá teďka už nic dělat. Nevadí. Magic Archer, koukněte se, došáhne dokonce na toho Executionera z takový velký dálky a zabíjí ho dokonce, úžasný. Wow. Vypadá to, že tady budeme potřebovat toho Huntera proti Barbarianům,
a dáme před něj Gianta, super. Hunter taky dostal buff nedávno, takže by měl být docela silný. Oh, tenhle ten miner mu vůbec nepomůže. Fire Spiriti taky ne, proč ho nezabijou a dáme si mi Spear Gobliny. A to vypadá, že bude konec jeho první taverky level. Oh, ani Dart Goblin mu nepomohl. Vypadá to, že náš oponent je hodně v koncích, ale nebudu to teďka spamovat. Nechci to úplně pokazit. Dáme sem Magic Archer proti princesce. Měl bych v pohodě zabít a možná mu sem dáme Real Gianta. Uvidíme, jak si poradí s ním. Má ty elity, takže na to si musíme dát pozor. On je samozřejmě proti ním Huntera, který by si měl s ním poradit docela dobře. Ale on má toho minera a je. A tohle vypadá, že jsme teďka docela pokazili. Nevadí, pořád máme docela velkou výhodu. Obrali jsme mu o hodně víc života než on nám. Ale každopádně je to 1-1. Našetříme se teďka na Gianta. Bude double elixír, což bude podle mě výhoda pro nás. Má sice Giant Skeletona, ale vůbec nevadí. Máme tady Lightning. Nevím, jestli mám použít. Teď by se to určitě vyplatilo, takže ho sem dáme. Na co zabije toho Dark Goblina aspoň? Bohužel ne. Hodně jsem to vypočítal, ale ten Magic Archer ho nakonec zabijí. A ten Giant Skeleton by neměl dojít naší taverce, bojím se, že před ně něco přihodí. Přesně, proto jsem tam dal ty Spear Gobliny. Mají princesku, ale měl by to jít v pohodě. Jeho bomba asi zabije našeho Huntera, nezabila a to možná bude jeho finální problém. Dáme sem Real Gianta, před něj Gianta dokonce a tohle bude zajímavý konec hry. Dáme sem asi Lightning, uvidíme. Jestli tam ještě něco přihodí, čekám na poslední chvíli. Hodím to tam, má tam ještě elity. A zbývá nám 11 damage. 11 života mu zbývá. A měli jsme to v pohodě dohrát. Nemám žádný asi direct damage spell, ale jo, vlastně máme ten lightning, úplně zapomínám. Uvidíme, jestli to Spear Gobliny dodělají, jestli ne, tak tam máme ten lightning, ale v pohodě, vyhráli jsme to. 5 výher, docela, nechci říkat jednoduchý, ale v pohodě jsme se přes to překousali. A budeme pokračovat, dokud neprohrajeme. 5-0, super. Máme tady Royal Ghosta nebo hatku s Barbarama, vezmu si Royal Ghosta. Sice dostal nerf, ale podle mě je pořád docela silný. Teďka si vezmeme mušketu. Je podle mě lepší kartou než ten Magic Archer. A teď máme Poison, ten co bude hodit samozřejmě na tu hudku a teďka dáme si sem, vezmeme si Dark Goblina. Sice má lock, ale bude se hodit proti těm Fire Spiritům a proti té hadce taky. Dal nám lávu, tím pádem bude mít nějaký tank. A bojím se, že to bude, A je. To vypadá, že dostaneme velký damage. Ajajaj. Dobrý, naštěstí nestih dát ten druhý hit. Jinak by to bylo hodně špatný. A teď se přesuneme do toho útoku. Myslím si, že tam dá tu hadku, kterou jsem mu tak hezky dal. A my se dáme Real Ghosta. Ten by si s ním měl docela dobře poradit. Mušketa taky. I když nevím, jestli to úplně projde. Dáme sem Poison. Snad zabije i ty miniony, mušketa bohužel nepřežila, ale Royal Ghost je pořád živej. A dá nějaký ten menší damage. Fairy Spiriti mu chcípnou, super, a my teďka nemáme zase nic proti tomu balonu. To je docela problém, ale uvidíme, jak nám to půjde. Jediná naše vzdušná obrana je asi ten Dark Goblin, že jo? A ne, i ta mušketa, takže si ji musíme šetřit, super. Takže proti balonu máme docela dobrou obranu. Jenom si prostě musíme dát pozor. Dáme sem všechno možný, ale i tak myslím si, že ten balon nám projde. Či má ten lock, který jsem mu tak hezky dal. Uvidíme. Z těchto bohužel má teďka tu hadku, ale použiju asi poison na toho Magic Archera, protože ji nestíhá tam dát. Má i miniony. Ty by byly mrtví taky, super. A zničíme mu jeho první taverku, i když on nám asi taky, nechám ty miliony asi projít. Podle mě už je zbytečný to defovat. I když, no, dáme to sem, uvidíme. Asi to fakt vyplatí.
A bude to pak muset dodělat balónem a udělat negativní elixir trade. To je otázka. Tak jo, necháme ho dodělat tím barelem. To už fakt defovat nebudu, stejně bych neměl jak. Dáme sem lávu. Pak sem dáme Royal Ghosta. Mušketu. A vypadá to na docela velký push. Od nás. Tak tady můžeme hodit poison na úplně všechno. Tak jsem toho Magic Archera nakonec smysnul, ale nevadí. Láva je na věži. Dáme sem Ice Golema. Všechno možný tam dávám. A uvidíme, jak to nás ten push se vydaří. Lock si vyplýtval samozřejmě proti... proti něčemu jinému. A my tím poisem zabijeme jeho Magic Archery. Goblin Barrel neudělá vůbec nic a... to se vypadá docela dobře. Sice má ten hnusný lock, ale... balon už nebude, stačí na to, aby dodělal naši taverku. Dokonce nedal ani jeden hit. Super, good game, well played. Podle mě jeho chyba byla v tom, že nám dal tu lávu. Kdyby udělal láva balon combo, tak bych asi s mušketou a Dark Goblinem to moc neobránil. Každopádně, byla to chyba v náš prospěch a máme 6 vinů. Pokračujeme dál. Máme zatím vítězný dobrý streak a... sakra práce. Bylo to těsný, ale prohráli jsme. Máme 7-2. Dáme zase 9, nebo tentokrát to pokazím na dokonce jenom 7. Jdeme dál a uvidíme. Fireball nebo raketa, myslím si Fireball, protože counter je toho Magic Archera, už jsem to jednou říkal. Pak tu máme Spear Gobliny nebo Fire Spirity. Teď si vezmeme Real Gianta, tady jsem mohl chodit jako dobrý tank. A teďka máme buď lávu, nebo Sparkyho. Má raketu na toho Sparkyho a my jsme proti němu neměli vůbec nic, takže se ho vezmeme a tohle bude hodně zajímavý. Mám pocit, že jsem mu dal lepší karty, než jsem si vybral sám, ale on nám dal Golema. Tím pádem samozřejmě můžu mít peku, ale uvidíme, dáme sem teďka tohleto jednoduchý kombo. Uvidíme, jestli má lock nebo něco podobného. Má jenom Executionera a Mega Miniona, takže dáme nějaký ten menší damage. Tady si dáme asi Golema na obranu, něco za něj pak přihodíme. Dobrý, Fire Spirit mu moc nepomůžou. Musíme si počkat, až se ten Executioner zaměří na našeho Golema. Potom můžeme dát Spear Gobliny a vypadá to teďka na celá dobrý push. Uvidíme, jestli bude mít tu peku nebo ne. A uvidíme, jak si Magic Archer poradí s tou hordou. Bohužel on docela většinu misnul, ale teďka ty Golema ti tankujou. Graveyard mu docela nepomůže. Graveyard mu moc nepomůže a to vypadá na to, že jeho první taverka půjde dolů. Uvidíme. Bylo to těsný. Ale máme to samozřejmě ve Fireball range, protože dává, myslím si, že 201 damage. Ano. A teď můžeme dát Real Gianta vlevo. A možná za něj hodíme toho Sparkyho, uvidíme. Já nemám moc dobrou obranu proti lávě. Nevím, jestli vůbec mám něco proti vzduchu. Takže tohle bude zajímavý. A samozřejmě on má raketu proti našemu Sparkymu. Aha, my máme Spear Gobliny samozřejmě. A potom máme toho Magic Archera, což není úplně nejlepší counter. Ale Sparky je stále živej, ale on má tu raketu. A asi se na to chystá, asi se to chystá raketnout právě. Proto hodím Goblin Barrel sem, uvidíme, jestli Sparky dá nějaký hit. Z těchto Goblin Barrel tam letí. On to vůbec nekantruje, ignoruje to, což bude určitě jeho chyba. A teď to vypadá docela dobře. Magic Archer možná dodělá tu pravou taverku. A stačí nám podle mě jeden správný Royal Giant doleva a doděláme i jeho levou taverku. Vypadá to dost dobře. I když má peku, tak se stejně nebyl schopný dostat přes... nebyl schopný ubránit naše puše. Royal Giant dal jenom jeden hit, ale to vůbec nevadí. A teďka asi sem dáme Golema, protože... to nebude stačit, kdybych tam dal jenom Spear Gobliny nebo Gobliny. Dáme je tam až teď. Executioner mu samozřejmě pomůže. Ale mysnul ty naše Gobliny, až ten druhý pokus je zabil. A samozřejmě jeho pravá taverka je dole. Ale to vypadá hodně dobře. Nevím, jestli to vůbec vyplatí fireballovat. Nechám to bejt. A my tady můžeme hodit fireball na jeho taverku. I Goblin Barrel, uvidíme, jestli to vůbec dodělá, i kdyby ne, tak je to úplně jedno, protože už teď jsme vyhráli.
Super, 2-1 pro nás, tohle byla jedna z těch jednodušších her. Podle mě oponent měl značnou výhodu tím, že měl peku, měl raketu proti našemu Sparkimu, ale prostě ji nepoužíval a jeho chyba. Jdeme do další bitvy. Máme výběr mezi Hogem a třeba mušketama. Třech mušket se bojím, takže si vezmu je. Vezmu si i Fireball, protože to je na ně úžasný counter, aby ho náš oponent samozřejmě neměl. A teďka jestli Magic Archer nebo Archerky. Myslím si, že Magic Archer by byl lepší counter na naše muškety. Takže si ho vezmu a teďka potřebujem, víte co, vezmem si ty gobliny. Budu asi lepší proti tomu Hogovi, navíc to je jenom dva elixíry, takže by to mělo být v pohodě. Dá nám dva tanky, takže tohle bude zajímavý. A začneme těma třeba mušketama vzadu. A pokusím se před ně hodit toho Gianta. Olala, tohle bude zajímavý. Dáme asi tady Gianta doprava. Slyhneme to? Láska, please, nepředbíhej mušketo toho Gianta. Super. A teď budeme mít dobrý push. My, ale i on. Řekl bych, že on ještě lepší. A musíme teďka si našetřit na toho Mega Knighta, jinak to nemáme šanci udefovat. Ajeje. Obě naše towerky jdou rychle dolů. Minioni nás docela dávají vpravo. Princeska s Glenem zase vlevo. Ale nějak jsme to ještě udefovali. Mohlo to být asi horší. Dáme teďka Dark Goblina za toho Mega Knighta. Mega Knight skočí na towerku, zkusím goblinama ubránit toho Dark Goblina, ale i tak jsme to nestihli, protože ho zapnul. Ale i tak dobrý, je to hodně vyrovnaný. Ubrali jsme mu na obou towerkách hodně života, on nám taky, takže tohle bude hodně zajímavá bitva. A klíčový v ní samozřejmě budou ty tři muškety. Asi tady dáme tři muškety, já se pořád snažím rozdělovat, ale myslím si, že on stejně nemá nic proti ním, takže je to úplně zbytečný. A tady nevím, co dát jako tank. Myslím si, že nebudu mít tam vůbec nic. On prostě mohl jednoduše dodělat naši levou towerku. Možná, že ta naše mušketa dodělá tu jeho pravou. Dobrý. Super. Můžeme dát sem Royal Gianta, rychle. Dokud si nás nevšímá. Dokud nedává pozor. Royal Gianta dodělá, super. Navíc musel dát tam Goblin Barrel, který mu vůbec nepomůže. Nakonec mu pomohl, má tam 20 HPek. Což mu určitě pomůže, pokud budem pushovat. Dáme sem ale Gianta, Dark Goblina. Na defense má podle mě jenom ten Graveyard, který mu moc nepomůže. Dáme sem Fireball proti té Archerce. Ale jeho minioni mu samozřejmě hodně pomůžou. A ať mi se bude muset nějak vypořádat tady s tím... tady s tím vším, co tady má. A nemyslím si, že to dopadne úplně dobře. Vypadá na možná velký fail nakonec. A je. Tady to vypadá na velký damage z jeho strany a musíme si dát pozor, aby nás nedal na 3. Ale není to v pohodě. Vlastně to není v pohodě, musíme si dát dalšího Mega Knighta. Jeden minion je stále naživu, ale ne. Ne! Také bohužel ani na třetí pokus tady ta challenge nevyšla. Nevadí, otevřeme si čestku z 8 vinů a třeba nám něco padne. Třeba padne legenda i tady z toho, i když šance je kolem tak 5%, takže moc v to nedoufejte. Máme tady teďka mušketýrku, elixir kolektor, goblin gang a dvě skármy, tak aspoň něco užitečného jsme z toho dostali. Dvě skármy se samozřejmě hoděj, protože je sbírám na ten level 8, který snad brzo bude. Mega Minion bude brzo na level 11 a potom budeme maxovat ty karty, ale to až za naši dobu. Každopádně tohle bude konec dnešního videa, já doufám, že se vám líbilo i přesto, že jsem znova prohrál, já vám to říkal na začátku, draft challenge mi prostě nejdou. 9-3, 9-3 a teďka ve videu 8-3, prostě nemůžu zlomit to prokletí. Každopádně pokusím se ještě o to znovu mimo kameru a pokud bych ho získal, tak samozřejmě natočím, jak používat a counterovat Magic Archera. Tohle už ale bude všechno z dnešního videa, pokud se vám líbilo, hoďte dolů like, můžete dát i odběr, pokud jste nový a... uvidíme se zase někdy příště, tak zatím, čus.